ve studiu už je usměvavý režisér, kameraman a filmař Ondřej Hudeček. Pěkný den i vám. Dobrý den. Já jsem předeslala v předávce s mým ranním kolegou, že si budeme povídat o národních pokladech, ať už je to Stroupežnický anebo Nagano. A vlastně jsem si říkala, že se vás musím zeptat, co z toho mělo větší ohlas, jestli se to dá takhle říct. Určitě Nagano. Určitě, no ne, protože za Stroupežnického jste dostal Českého lva, dostal jste za něj vlastně i cenu na Sundance festivalu. Takhle, já bych řekl, že v tom filmovém prostředí možná mělo větší ohlas Furiant, nebo ten krátký film Furiant, ale jelikož je to krátký film, který nebyl v distribuci, není vlastně dostupný online, takže jej vidělo výrazně méně lidí a tudíž Nagano je divácky úspěšnější. Uh-huh. A nedá se s tím ještě něco udělat, protože já jsem Furianta viděla a bavil mě. A vlastně mě mrzelo teď před naším rozhovorem, že se na to nemůžu podívat ještě jednou. Bude online, bude normálně přístupný, ale ještě čekáme na vlastně takové to jako definitivní zakončení toho festivalového kolečka. Zároveň jsme trochu zvažovali, jakým způsobem s ním pracovat právě v souvislosti s dalším připravovaným filmem. Který je také o Stroupežnickém. Který je částečně taky o Stroupežnickém, takže nakonec jsem se rozhodl, že teda zveřejním na internetu, takže snad v průběhu tohoto roku by to mělo být dostupné. Budeme se těšit. Když budu mluvit o Ladislavu Stroupežnickém, tak si pravděpodobně vybavíte nějakou více či méně čítankovou postavu a to, co známe ze základní školy. Když uvidíte krátký film dnešního hosta Radiožurnálu Ondřeje Hudečka Furiant, tak pochopíte, že režisér nechce řešit, co Stroupežnický napsal, co udělal, ale spíš řeší vztah mezi mladičkým Stroupežnickým a Janem Alšem, což byl bratr Mikuláše Alše. Tragickým vyvrcholením toho příběhu je, že se Stroupežnický vlastně pokusí zastřelit z té nešťastné lásky. Ten pokus o sebevraždu je zapsán jasně v dějinách. Jak moc byste fabuloval s tím vztahem vlastně Stroupežnického s Janem Alšem? My jsme vycházeli z nějakých dobových materiálů, z deníků nebo z úryvků deníků právě samotného Jana Alše. A ty pasáže, které se tam objevují, tak samozřejmě jsou interpretované. Z nich vyplývá, že mezi nimi bylo velké pouto, velká jako láska, ale samozřejmě to, jak se definuje ta láska v 19. století a dnes, může být jako posunuté. Kdo ví, jak to samozřejmě konkrétně myslel, takže je to vlastně interpretace těch jako jeho deníků a tak jak z těch biografií a těch jako osobních zkušeností nám se scenáristou Janem Smutným vlastně vyplýval ten obraz toho Stroupežnického, no, tak jak nám dával smysl. Vy po tom úspěchu Furianta pracujete na celovečerním Furiantovi, pardon, já tomu tak říkám. Mm-hmm. Bavíme se pořád o Ladislavu Stroupežnickém, jenom, že tam už podle toho, co jsem četla, se dostáváme ke Stroupežnickému, když je mu 40. To znamená, mapujeme poslední dva roky jeho života. Mm-hmm. No ale v tomto případě už to bude čistá fabulace. Takže totální fantasmagorie. A co vás na tom nejvíc zajímá, na těch posledních dvou letech? Mě zajímá spíš na něco na konci toho 19. století jako takového. Mně se líbí ta doba, která vlastně je velmi podobná tomu, v čem žijeme dnes, ale vlastně pořád dostatečně vzdálená, takže je posunutá do nějakého žánru toho historického filmu. To je to vlastně doba, kdy byl velký zestup jako nacionalismu nejenom u nás, ale v různých jiných zemích, kdy se ty jednotlivé státy snažily tak nějak jako překonat ty ostatní kolem sebe, kdy začaly vznikat politické strany, vlastně kapitalismus, byla to jako kdyby začala se utvářet společnost, ve které žijeme dnes, oproti tomu právě, řekněme tomu zastaralému nějakému uspořádání monarchistickému v Evropě, tak se tohle všechno začalo nějak přetvářet do toho,
čem žijeme dnes. A zároveň, jak říkám, je to ten historický film, to znamená, že to umožňuje ten jako nějaký jako žánrový posun do něčeho, co není jako úplně realistické, ale umožňuje si to hrát s těmi diváckými očekáváním. Protože... No, pardon, že vstupuji do vaší řeči. S čím vy si tam chcete hrát? Protože co se týče žánru, já jsem si přečetla, že by to měl být mystery thriller, což takové, teda zní opravdu zajímavý. Je to prostě něco mezi paranoidním thrillerem, mystery. Je to taková kombinace různých žánrů, ale v podstatě jde o to, že Ladislav Stroupežnický připravuje velký projekt pro světovou výstavu, která se odehrává v Londýně, a je to jakoby projekt, který má právě dostat Čechy na mapu světa, na tyhle jako velké akci, a úplně nejde všechno podle plánu, abych tak řekl. Začne se to tak trošku sypat pod rukama. Mm-hmm. Myslíte, že by vám Stroupežnický sám jako autor tuhle fabulaci odpustil? To netuším. Je možné, že jeho první reakce by byla docela cholerická. Stroupežnický měl právě poté, co se pokusil zastřelit zrekonstruované horní patro, taky neměl nos ve filmu Příležitost pro maskéry. Ale řekla bych, že i velká výzva pro scénáristu, jak moc se tomu věnovat, eventuálně nevěnovat vůbec, tak jak to budete v tom celovečerním filmu řešit? To myslel černý film, já bych teda nechci úplně rozrazovat detaily, ale v podstatě ta postava je tam dlouhou dobu jako taková, jako ta minulost je vlastně spíš jako tajemná, než by bylo úplně zřejmé. Kdo to je? To víme, kdo to je, ale ta jeho minulost není úplně jako rozkrytá a spíš se tak jako odkazuje na ten... na ty události, které jsou v tom krátkém filmu. I proto, jak jsem říkal, jsme zvažovali, jakým způsobem třeba pracovat s tím krátkým filmem v tomhletom jako novém jako narrativu. Nakonec jsme se rozhodli, že to úplně oddělíme od sebe, protože ten celovečerní film je natolik jiný oproti tomu krátkému filmu, že už se mu v podstatě ani nedá říkat celovečerní furiant. Je to vlastně celovečerní film, který má jednu z postav Ladislava Stroupežnického, ale jinak i stylově, vizuálně, způsob vyprávění, to bude úplně, úplně jiný zážitek. Takže způsob znetvoření té tváře i té duše, ten se tam vlastně vůbec nebude objevovat. Tak té postavě to vždycky jakoby nějakým způsobem je, protože když máte postavu ve filmu, která má něco za sebou, nějakou minulost, tak když tu minulost nevidíme, tak ovlivňuje to, jak ten herec k té postavě přistupuje, jak se chová a tak. A pak je otázka, do jaké míry ta minulost zůstává zahalená nebo ne. Čili ona samozřejmě v té postavě přítomná je a jak moc ji odhalíme, to se ještě uvidí. A můžete odhalit, kdo bude hrát Stroupežnického? V tuhle tu chvíli, pokud nám ten film nezabere víc než třeba 15 let natočit, tak mojí první volbou je Stanislav Majer. V tom krátkém filmu Furiant si Stroupežnický ustřelí na louce obličej, pak se v agonii plazí po zemi a v tu chvíli kromě těch květinek v trávě vidím i takové ty archaické šipky s nápisy jako ze staré přírodovědné učebnice a vidím přesně, kde leží nos, zuby a ustřelená brada Dramatikova. V tom novém filmu to bude podobně bizarní? Bude. A to říkáte s takovým úsměvem. Je to hra. Je to v podstatě různé. V tom celočinném filmu už bude daleko víc o jako historickou jako fabulaci nebo takovou jako historickou fikci, kdy si jako pohráváme s těmi reálnými událostmi konce 19. století nebo toho blížícího se 20. století, toho, že s diváckým vědomím toho, co se pak v tom 20. století mohlo odehrát a jak tady tyhle události, které v tom filmu zobrazujeme, třeba ovlivní nebo neovlivní. Takže je to prostě tam spousta ironie, podobně jako v tom krátkém filmu. No. A ta ironie, ta je ve vás? Nebo vás prostě baví se vymknout nějakou chvíli tomu romantickému příběhu a nasadit tam větší kladivo? Mně se líbí, když ten film má jakoby možnost nějakého třeba jako takového dvojího čtení, nebo jak to říct, že vlastně ta ironie tam může být jakoby pro někoho skrytá a vidět to jakoby velmi dramatický příběh, který je prostě o
nenaplněné lásce, kdy prostě to končí velmi tragicky a není na tom vůbec nic vtipného. A pak je další část diváků, pro které je to jako čistá komedie. A já tak trochu nechávám toho diváka si jako vybrat, do které té skupiny spíš patří. A myslím si, že když to není úplně takhle jako napřímo, tak to je ta rovnováha, která mi nejvíc vyhovuje, nebo která nejvíc sedí, nebo která, jak říkáte, je možná ve mně. No. Asi je velmi přitažlivá, ne? Protože to je adrenalin. Nepřešlápnout tu hranu a nezřídit se někam, odkud není návratu. Vy jste se někde zmínil, že vám v současném filmu chybí chytrý přístup k mainstreamovým tématům. Mm-hmm. Můžete to nějak vysvětlit? Já jsem to četla v úvozovkách tak, že Hollywood produkuje prostě věci, které jsou nekoukatelné. Ale vysvětlete mi to. Ano, jde o to, že se ta síla vlastně Hollywoodu se hodně přesouvá třeba na asijský trh, tam má velkou sílu. Zároveň se ty filmy snaží být co nejvíc přístupné celým rodinám, aby ideálně ty víkendové výlety do nákupních center vlastně nalákali celou tu rodinu jít na ten jeden film, to znamená, že se nutně ty filmy stávají takovým jakoby ploším, jak to říct, produktem, který musí urazit co nejméně lidí. To znamená, že musí relativně... Musí být přijatelný pro přijatelný všechny. Pro a nejenom teda skrz tu rodinu, ale vlastně i skrz několik kontinentů. A což samozřejmě vede k tomu, že vznikají ty filmy, které jsou míň vyhrocené nebo vyhraněné nějakým určitým směrem. A které jsou třeba orientované pouze na toho dospělého diváka, který vlastně ten obsah nachází teď mnohem víc v televizi, v televizních seriálech. Kdežto v kinech, které dost často vlastně chybí ty filmy, které jsme vydávali dřív a které já mám rád a které bych rád viděl co nejvíc zase v kinech, anebo třeba i v té televizi, ale ty, které mě osobně nejvíc lákají v tuhletu chvíli jako tvůrce. Je něco, co vás u filmu nebaví? Protože já jsem pochopila, že jste u Furianta podepsaný jako kameraman, scénarista, režisér, střihač a myslím, že i koproducent. Je tak. No, já mám, to je taková moje zároveň štěstí a zároveň je to taková jako smůla, že mě vlastně baví v podstatě všechno. Mě hrozně baví to od toho prvního momentu, kdy ten film začne vznikat, nebo ta myšlenka se začne rozvíjet, až vlastně po promýšlení nějaké jako distribuce a způsobu, jak se to dostane k divákům a jak s ním potom komunikovat. Takže já jsem tak jako rád součástí toho procesu v každé té fázi, ale samozřejmě v některé té fázi mám do toho víc co mluvit, nebo tomu rozumím víc a v některé si samozřejmě musím nechat poradit. Režisér, kameraman a filmař Ondřej Hudeček je dnes hostem Radiožurnálu. Zatímco první polovinu rozhovoru jsme strávili tím, že jsme si povídali o oceňovaném Furiantovi, tak teď bych s váma ráda mluvila o Nagano Tapes. Vy jste dostal nabídku od Olympic Channel na právě tenhle ten dokument, který měl premiéru během letošní zimní olympiády. To jste získal proto, že už jste měl cenu Sundance Festivalu, nebo to bylo nějak jinak? V podstatě to bylo díky tomu, si myslím, protože já jsem žádný celovečerní film do té doby nenatočil, dokument už vůbec ne, nebo nebyla to moje hlavní zájem. A nebýt toho ocenění ze Sundance, tak si myslím, že bych neměl dostatečný takový jako kredit nebo důvěru producentů, aby mi svěřili takhle relativně náročný projekt. Navíc, já nevím, jak moc je sportovní pole vaší doménou. Řekl bych rekreačně. Jako mám... Jste rekreační hokejista. Jo, takhle, no, hokejista ne. Já jsem tam hodně dlouho hrával florbal, ale hokej ne. Myslím, že neumím moc dobře ani bruslit. Ale velice mám hodně rád lyžování, plavání, kolo, jako v podstatě takové ty normální jako aktivity, které se snažím dělat relativně pravidelně, ale nikdy ne na vrcholové úrovni, řekněme. Vy jste, abyste dokázal vysvětlit, jak se nikým nepozorovaný
nechci říct úplně outsider, ale proplížil v Naganu až do olympijského finále, tak jste v úvodu nastínil situaci v Československu po roce 1968 i to, co vlastně hokej u nás v té době vlastně suploval, když to takhle řeknu. Na těch zahraničních divácích ověřil jste se, jestli tohle bude fungovat, jestli budou rozumět? Samozřejmě jsme to probírali s těmi producenty, kteří teda byli Američani, takže ne všichni, někteří, nebo z té produkční společnosti, která to s náma dělala, tak ne všichni samozřejmě jsou znalí českých dějin, takže už tam byl první náznak, jestli to funguje nebo nefunguje, ale ono to v tom filmu je poměrně dost jako po povrchu, tam to nejde nějak jako do velkých jako detailů, tam je to poměrně jako zjednodušované právě tak, aby to bylo skrz hlavně ty jako obrazy srozumitelné zhruba to, k čemu jakoby došlo, ale ten výsledek samozřejmě je poměrně jako zjednodušený, jako kdyby šlo právě o trošku žánrový film, kde se ty informace dávají v takových jako kompaktnějších balíčcích. Rozumím. Vy jste měl na výběr tři hlavní postavy. Jágr, Hašek, Svoboda. Mm-hmm. Na koho, nebo proč padla vlastně, jak jste si vybíral, na koho ta volba padne? Tak ono tam těch potenciálních hlavních postav mohlo být mnohem víc. No tam mohlo být v podstatě kdokoliv z týmu, mohli tam být trenéři, mohlo to být třeba celé z pohledu Vejna Greckého nebo z pohledu některého z těch dalších týmů. Producenti ze začátku chtěla, aby tam byla jedna hlavní postava, protože je to takový ten klasický přístup, jedna hlavní postava, s kterou se divák dokáže stotožnit, jde s ní vlastně celý ten příběh. Ale mně přišlo, že ten příběh není o jedné postavě, že tam je těch příběhů mnohem víc. A vlastně to bylo to, co mě na tom lákalo, že ten známý příběh toho, nebo ten u nás známý příběh toho, že prostě hokejisti přijdou na turnaj, všechny porazí a pak je z toho velká sláva, tak to jsem věděl, že je něco, co pokud by měl být jenom tohle, ten film, tak by mě to nebavilo dělat. Pokud bych dostal možnost se dostat do k těm dalším příběhům, tak by to bylo, tak bych měl pocit, že to má, že to může být film, který má smysl jako točit a vidět. A takže jsme se dohodli na třech postavách, protože se vždy, každá z nich váže k jedné z těch tří těch zápasů, které jsou v tom filmu nejvíc. Ve čtvrtfinále tam velkou roli sehrál Jaromír Jágr, v semifinále Dominik Hašek, vlastně v podstatě díky němu jsme vyhráli na nájezdy, v nájezdech, a v tom finále samozřejmě Petr Svoboda jako střelec toho vítězného gólu. No a protože Petr Svoboda je poslední a na začátku ten jeho celý příběh začíná tím velkým jako útěkem, tou emigrací v 84. tak vlastně byl ta postava, která tam má ten nejjasnější oblouk, že vlastně někde začíná a projde nějakou jakoby proměnou a tak nějak skoro až jako osudově se to na konci vrací. Takže on je určitě, je možné ho vnímat jako hlavní postavu nakonec těch tří. A Američané nevěděli, jak se překládá jeho příjmení? Spousta z nich ne. Někteří novináři starší, kteří to znali, tak ti jo, já jsem to právě se snažil, ptal jsem se záměrně všech, některým to bylo jasné hned od začátku a někteří byli lehce překvapení právě tou úsměvnou symboličností toho jména. Tonda se ptá na Vejna Greckého, proč v Nagano Tapes Grecky není? Když si teda vzpomínám, jak to oplakal, to semifinále. Bohužel nemám konkrétní odpověď, protože to sám nevím, přestože jsme s ním byli dlouho v kontaktu, nebo s jeho agentem a pak výsledku i přímo s ním, když jsme se krátce potkali na předávání cen NHL Awards loni v červnu. A vlastně byl to takový dlouhý proces. Vy jste ho potkal osobně? No, úplně náhodou jsme ho potkali, protože my jsme byli v kontaktu s jeho agentem, který nám přislíbil rozhovor na tomhletom NHL Awards. My jsme tam jeli s tím, že tam budeme natáčet i další rozhovory. Agent lžil a najednou prostě jedeme s producenty výtahem a tady se dveře, jak z filmu scéna, a najednou tam prostě stojí ten Vejn Grecký. Takže jste ho uchopil za kravatu a říkáte, Vejne, poslyš. Přesně tak to bylo, asi jsem ho uchopil moc a tak odmítl. Ne, ale v podstatě to bylo... Jak to vypadalo, ta scénka v tom výtahu? V podstatě jsme se začali bavit s ním o tom, že jsme v kontaktu s jeho agentem, že bychom rádi s ním natočili krátký rozhovor. On teda říkal, že o ničem jako neví a že musíme to domluvit skrz teda toho agenta, takže jsme pokračovali v tom jako kolečku,
nakonec jsme i agenta potkali v tom hotelu, takže jsme se domlouvali a vždycky se tak jako posouvalo odpoledne, teď ještě ne, za hodinu, teď no, ještě něco máme, teď budeme, takhle se to vlastně neustále asi 3 dny jako posouvalo a nikdy jsme nedostali konkrétní odpověď, jako jestli to bylo opravdu z těch časových důvodů, nebo jestli to bylo prostě proto, že si o tom nechtěl jako povídat, jako třeba někteří jiní kanadští hráči, kteří nám třeba rovnou řekli, že vlastně je to jako nezajímá, nebo že se toho třeba nechtějí účastnit. No. Že to pro ně byla taková bolest? Pro některé myslím si jo. Vy jste řekl moc hezkou věc v souvislosti s Nagano Tapes, já vás budu citovat. Baví mě vyzkoušet si něco, co neznám a pokusit se to úplně nepokazit. Při nejhorším důstojně selhat. To je zajímavá věc a to takhle přistupujete ke všemu v životě. Tak kdybych, jinak mě baví zkoušet pokaždé jako něco jiného a protože tím se můžu dozvědět něco o tom tématu nebo o té látce a zároveň jako i o svých schopnostech a učit se právě objevovat ty i filmařské jako způsoby a nedovedu si moc představit, nebo zatím se mi moc nezamlouvá představa, že bych měl točit pořád jeden podobný film stejným nějakým jako stylem. Přijde, že je tolik různých možností, které je možné prozkoumat a které bych se rád jako zkusil jich jako dotknout a právě udělat maximum pro to, aby ten výsledek byl dobrý, ale když to třeba náhodou nevyjde, což se samozřejmě stává, tak prostě mít to vědomí toho, že jsem udělal to maximum, které jsem v tu chvíli mohl udělat a to, které prostě v tu chvíli možná nestačilo, ale to se prostě hol nedá nic dělat. No. Málo kdo má před vstupem na vysokou školu jasno o tom, co bude vlastně dělat nebo co by rád. Vy jste měl jasno od první třídy, alespoň podle toho, co jsem četla, že to má být film. Fakt jste už na prvním stupni psal hry a nutil jste spolužáky, aby v nich hráli? Je to tak, no. Já mám pocit, že to začalo nějak opravdu kolem té první třídy, kdy jsem začal teda chodit jako do kina, samozřejmě na různé dětské filmy. Myslím, že jeden z prvních filmů, co jsem viděl, byl Lví král a to teda mám pocit, jako, že dodnes je teda jako velmi, velmi dobrý film. Musím ale říct si tady posluchačům, že jste ročník 1987, ano, aby si udělali na té časové ose pořádek. No a zkrátka mě nadchnul ten svět, to prostředí, kdy se vlastně vytváří ty příběhy skrz různé jako triky a ty filmové světy se vytváří vlastně v těch jako studiích, kde jsou to takové jako hračky a hrozně mě to nadchlo, že tohle je něco, s čím se člověk vlastně může seriózně užít. Že si hraju a přitom dostávám peníze. A hrozně mě to od té doby lákalo, když jsem samozřejmě úplně nevěřil, nebo bylo to hrozně daleko, ta představa toho, že bych se k tomu mohl dostat a neměl jsem v té době kameru, takže jsem, ale chtěl jsem něco vytvářet, tak ty divadla byly ta příležitost něco zkusit a naštěstí jsem měl skvělé spolužáky, kteří do toho kteří to akceptovali a taky si to snad užívali. Vy jste tu kameru nejprve neměl, ale ve 14 letech jste kameru dostal. A pochopila jsem, že jste dělal, alespoň podle vašich vlastních slov, dost šílené věci, válečné filmy a gangsterky. To znamená, vy jste ve 14 točil válečné filmy. Ano, já jsem začal velmi ambiciozně s tím nejtěžším nebo tím největším možným žánrem. Že velká výprava? No právě, že vůbec. My jsme byli tři bratři a my jsme všichni hráli všechny role. Takže každý hrál prostě asi 5 vojáků v různých jako. Takže se to vždycky muselo střihnout a já jsem vlastně v té době ani neměl ani střížnu, takže ten problém byl v tom, že se to muselo točit jako chronologicky, přímo do té kamery, tak aby to, když se to pak ta kazeta pustí, aby to už dávalo smysl, takže jsme se různě museli převlíkat a na to byla hrozná zima a myslím si, že to jako je to docela dobrá komedie vlastně. A kdy jste ta dílka naposledy viděl? No já se na to moc nedívám, popravdě. Už to bude nějaký čas, no, pár let to bude. A máte jako režisér teď už k dispozici všechno, co byste potřeboval? Nebo vám ještě to něco? To ne, ale to ani není, to bych ani nechtěl. Já myslím, že to je vlastně jako pro mě takové ty jako limity nebo nějaké překážky jsou právě to, co člověka nutí
jako to vymyslet třeba nějak jinak. Takže vy si nebudete stěžovat, že nemáte 100 milionů na film, který byste potřeboval, že máte třeba jenom 20? No tak musím udělat jiný film, na který to, do kterého to budem, který půjde prostě natočit tak, aby to nebylo vidět, že to je třeba levnější, než by bylo potřeba. Prostě jako já si myslím, že je spousta možností, jak jako točit a není dobré třeba lpět na nějaké jako konkrétní představě, tak prostě se to třeba odloží a udělá se mezi tím něco jiného, a tak aby se prostě muselo dělat co nejméně kompromisů, a pak se člověk může postupně takhle dostat k tomu, že najednou třeba i ten film za těch 100 milionů je daleko schůdnější, protože prostě už předtím natočil něco jiného. No. Mm-hmm. Zdravím Ondřeje, píše Roman a říká, zdali pak si ještě vzpomene na Střekovskou kameru a natáčení pohádky Jitky Němcové v Blatné. Vzpomínám si. V té Blatné jste hrál? Ne, já jsem se tam byl jenom podívat, ale myslím, první vůbec natáčení, na které jsem se kdy podíval. A na Romana si vzpomínám, takže zdravím. Viktor Prášek píše, rád bych se pana Hudečka zeptal, jestli by nechtěl sfilmovat další český národní poklad. Život a dílo Jaroslava Foglara v Hudečkově podání by to mohlo být zajímavé pokoukání. Tak taky děkuju Viktoru Práškovi za ten dotaz. Mně přijde, že tam rozhodně potenciál filmový je. Otázka, jak moc by se mohl, jak moc by museli být korektní a jak moc bychom mohli odkrývat třeba vrstvy, které ne úplně všem by se třeba museli líbit a třeba by možná byly jako na hranici fabulace, ale myslím, že by ten film byl jako pro mě osobně zajímavý. No. A vy se nebojíte v rámci fabulace sáhnout na kterýkoliv národní poklad, nebo byste měl před někým respekt? Nebo byste se bál toho, že vás rozluření diváci potom rozsápou? Ono to není asi tak, že by člověk neměl respekt. Ono to je spíš o tom, že nechci ty postavy vidět jako černobílé, jenom jako v tom jako dobrém světle, nebo v tom jako čistě špatném světle, že mě baví, když ty postavy jsou plastické a nejsou prostě černobílé. No. Tak ať vaše postavy baví. Ondřej Hudeček, režisér, byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš čas, ať se vám daří. Taky děkuji za pozvání. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.